Zdravím lidi, Bubba, já vás vidím u svého nového videa. V dnešním videu si zase zahrajeme hru, ve které už máme jednoho hýžu a je to Lucky Block Legends a já to nebudu zdržovat, pojďme na to. V dnešním videu, mimochodem, když už jsem říkal o tom jednom hýžovi, tak rovnou získáme druhýho hýže, protože je tady možnost získat free hýže přes tady ten quest, nebo co to je. Já aktuálně musím otevřít ale ještě 2500 vajíček, takže to nebude tak jednoduchý. Ale hele, pojďme na to. Já už jsem tady takhle měl předpřipravený, že tady takhle otvírám, takže už to takhle mám předpřipravený a tak trošku vím, co plus minus mám dělat. Nicméně 2000 vajíček není úplně nejmíň a možná si říkáte, co jsem od minulého videjka všechno stihl udělat a doslova odpověď je skoro nic. Nicméně, to, že jsem já nic nestihl udělat, to nic neznamená, protože když se pojede, tak tady máme ve hře nový UGC, konkrétně jedná se o tady 100 Star Crown of Death a jejich 999 aktuálně a dávají plus 30% coinů. Jo, pojďme tady jsem Cosmic Star, jo, ten si dá získat z tohohle kola štěstí, ale dá, že by to kolo štěstí bylo kolo štěstí, to se úplně říct nedá, protože já jsem tady spinul, tak 100krát jsem zatočil a nepadlo mi nic krom poušnu či gemu, ani žádný huge, ani žádný giant pet, nic, což je velká škoda, protože já bych hrozně ocenil, kdyby padlo tady 100. Tohle by bylo super, ten UHC nebo UGC, to by bylo úplně super, ale jo, vždycky takhle padají jenom boosty, ty jsou pro mě a podle mě trošku zbytečný, protože ono se ty boosty dají získat i jakoby tím, že třeba farmíte bloky, anebo si je například můžete koupit za gemy. A jak jsem vám ukázal v minulém videu, tak ty gemy zase tak těžký není získat v téhle hře. A jo, ještě jedna věc, spousta lidí se mě ptá, co to hraju za hru. Tady ta hra je vždycky, když tak v popisu videa, kdyby nebyla v tomhle, tak v tom minulém a měli jsme skoro Giant Peta, což je Titanic, ale nevadí. Hele, ono fakt šance, že vám tohle padne, mě by zajímaly ty šance, škoda, že tady neukazuju, protože podle ty šance jsou tak nízký, že jim je normálně trápný to ukazovat. Jakože reálně, kámo, vem si, že jak dlouho se to získá, to jako furt nikdo nemá. No, je to škoda. Já bych to UGC hrozně chtěl totiž, no. No, gemy, ale to prostě je nula gemu, to je nula gemu, kdyby vás zajímalo. Když vám padnou gemy, tak to znamená, že dostanete 0,000 gemu, což je prostě smutný, jo, je to škoda. Mohli by tam dávat aspoň třeba milion gemů, za to by bylo hustý. No, ale vidíte, už jsem protočil 15 těch kolo štěstí, nebo 15 toček v kole štěstí a nepadlo mi nic decentního, nic vůbec. No, už jenom posledních 10 toček v kole štěstí a furt nic nepadlo. Takže jak říkám, já si myslím, že to je docela taková zbytečnost. Asi pro začátečníky, proč ne? Protože tím získáte ty coin boosty, super lucky, lucky, prostě všechny tady ty boosty, což je aspoň něco, ale nedává to žádný gemy, jakoby když už trošku se posunete, dává to 6000 gemů asi, což je prostě nic, jo, podívejte se, bum, dostal jsem nic teďkom pro změnu, žádný gemy. To je, jako je to fakt málo, no, jakože chtěl by to trošku domluvit, a jsem získal nějaký coin, který taky nikdy nevyužiju, protože to jsou úplný minimum. Kdyby aspoň ten huge pet mi padl, ale jako jak říkám, ono, i přesto, že to vypadá, že třeba jste hodně blízko tomu, že hele, pojď, tady byly dva huge, nebo giant a huge vedle toho, a byl jsem tak kousíček, že by to třeba mohlo padnout, tak ono tak je na scéně, aby to nepadlo, podle mě, víte, nebo jako padne to, ale jednou za 1000 toček, kámo, jestli vůbec to, jako. No, takže asi tak, je to škoda, protože já bych ocenil nějakého huge nebo titanika, ale že bych měl nějaké štěstí, to se říct úplně nedá. Počkej, ale ještě jedno kolo štěstí jsem tam viděl, boom. Ještě jedno jsem měl a ještě jedno, tak to dám do posledního. No a zase nic, no nic, bohužel, smůla. Každopádně chybí nám ještě otevřít 2000 tady z těch vajíček, takže boom, auto a nechám to tady chvíli otvírat a vrátím se třeba za pár minut a budeme to doufám mít. Jo, já jinak všechny tady si pety mažu, protože jsou úplně zbytečný. Já je ani nevyužiju, tak to je prostě blbý je vůbec získat, jo. To radši prostě smažu, než aby se mi plnil inventář těma petama úplně useless, jo. Nebo nevím, jak to máte vy. Jak spoustu lidí mi psalo, že mi dá nějaký huge, takže to jsem velice rád, ale že bych je od vás úplně chtěl, to se neříct na kámo. To je přijde takový trapný, že bych je dostal od vás, jo. Takže jsem rád, že jsem si to zahrál sám a že jsem svého prvního huge získal sa svými vlastními silami, jo, což je super. Mimochodem, v téhle hře je úplně stejně. Tak jo, jsem po chvíli otvírání zpátky. No a možná se pojďme bojit, kolik jsme ho otevřeli, protože já si myslím, že už dobrých 10 minut tady otvírám, takže free huge je. Ještě není náš, chybí nám 400 necelých vajíček, nebo necelých 500, respektive, abych byl úplně upřímný, že jo. A máme hrát 3 hodiny, hoši. Já jsem v téhle hře strávil více než 600 minut. 600 minut a to je 10 hodin a 1 minuta, kámo. A teď mi říkejte, že já tuhle hru nehraju, kámo. Já jsem reálně z téhle hry udělal teďkon aktuálně 4 videjka, které mají všechny po 8 minutách, ale hrál se jich 10 hodin. To je hrozný. To je strašný, kámo. No každopádně pojďme otevřít stát tady ty vajíčka, protože já potřebuju, abych už konečně toho dalšího huge, kámo, ho hrozně potřebuju. Každý potřebuje huge, že ve svém životě. A ještě tomu, když je to free huge. A vypadá docela hezky, to je jako takový pejsek, ne? Jsem zdálo, nebo co to je? Počkej, se ještě podívám, prostě. To je takový ninja pejsek, to vypadá hustě. Se zvědavý, jak bude vypadat veře, kámo. Tak jo, kolik nám zbývá, kámo, už to skoro musíme mít, ne? Ukáž, jo, to je free huge. Počkej, ne, ještě, kámo, ještě furt
furt 300 vajíček a oh můj bože, už to chci mít za sebou k čertu. A já chci po 8, ne po 3, kámo, tohle to, to bych tady byl do konce roku, ty, když to otvíral po 3. Tak jo, hoši, už to sam fakt musí být, ale k čertu. Už jsem po dalších asi 5 minutách a kámo, je to tam, můžeme si claimnout tohodle huge earth cat. Počkej, že to není pes? Já celou dobu žil ve lži. Já jsem myslel, že to je nějaký pejsek, to je kočka. Každopádně máme jí, you got free huge earth cat. Ještě tak tam napsali to free, ty, abyste se na to pořádně podívali a řekli si, jo, mám to zdarma. Tak jo, tady to je, wow, mimochodem vám padl tady ten seek, to jsem se ani nevšiml. To jsem se ani nevšiml, no, ty vo, to jsem se ani nevšiml. Ale seek, ale je jich 22208, tak to není tak moc secret, kámo, sorry. No, hele, dáme craft all, to nic nedělá, ok. Equip best a máme už dva huge, kámo, neke. A to upřímně, tady jste možná i hezčí než ten vlevo, že jo? Protože tady nad něm je strom, kámo. Huge, na kterým je strom a doslova, jakoby to je herní mapa, tak to je hustý. To je docela flex, si myslím, no. No, každopádně ještě takhle v tady tom videu bychom mohli zkusit nějak získat nějakého dalšího free huge. A to tím způsobem, že půjdeme sem. Budeme mezi tím farmy hezky tady si diamondový lucky bloky. Třeba z nich padne hodně gemů a budeme si moci otevřít dalšího diamond nebo dalšího peta za diamanty. Nicméně to asi myslím si, že ne. Ale alespoň si můžeme otevřít tady si vajíčka, z kterých nám může padnout huge. Dokonce dva hugeové tady je šant. A jeden giant pet, což je docela si myslím dost velký, dobrý, ale jakože šance, že něco z tohohle padne, je fakt malá. Předpokládám, že spíš budou padat tady si blbosti. A já si takhle rovnou zaškrtnu, ať mi nepadá. Já je nechci. Jsou k ničemu. Fuj. Pojďme si otevřít tady z těch 70 eventových vajíček. Bum. Tak jo. Ukaž to padne tady z toho. Je tam nějaký huge? Ani jeden. Ani zdaleka. Nicméně tady všechno se máš, takže nebuďte smutný. Jo. Bum. Jdeme znova otevřít další 70 vajíček. Já možná tam stop, ať nám tady neběháme, k dementi. A žádný huge po druhý. To je docela deprimující, viď? Tak bum. Po třetí, to už mám 24 vajíček. Jinak ty vajíčka se takhle hážou na své divně. Ne. Žádný huge, kámo. No tak. Však musí padnout. Jako zas tak malá šance na toho huge není. Jako 0,1%. Není to moc, ale podle mě by mohl padnout jeden huge. Nic? Zase nic. OK, bum, znova. No pojď, tentokrát už musí. Nic! Samý eventky, bum. Já to otevřu, kam otevřeme teď toho 16 vajíček najednou. Dá se to? Nedá. OK. A žádný huge. To je deprimující. To je mega deprimující, kamo. Proč nepadne už ani jeden huge? No tak, pojď, huge. Nic zase. K čertu, tak to nemám moc velký štěstí. Já jsem čekal, že to bude pád víc. Žádný huge zase klasicky. Mě by zajímalo, jestli ten huge se bude klepat to vajíčko nebo ne, protože já jsem nikdy neotevřel huge v téhle hře, že jo. Takže vůbec netuším, jak to bude fungovat. A vypadá to, že ani tady není žádný huge. Co? Pojď do poslednice. No do poslední šance. Huge? Ne. OK. Takže tohle bylo 70 eventových vajíček, který bohužel byl taky úplně k ničemu, protože nám nic nepadlo. Já chci gemy, hoši, kde jsou gemy? Co tady si modrých padají gemy, že jo, určitě. Jo, tady jsou gemy, tady jsou poťáky nějaký, hele, další gemy. A jako dá to v stejně gemu, no. Není to nic prostě, co by jako mě nějak překvapilo, že wow, že teďko získáme hodně. Ne, není to tak. A jinak ještě si splníme tady questy, boom, climb all. A otevřeli jsme co? Ukáž, už to máme celý, nemáme to celý, ne? Boom. Ne, máme 22. level, tak to není moc dobrý. No a jinak tam moc těch jako gemů nám z toho tam nepadá upřímně. Hele, asi se bude farmit mnohem líp tam třeba vzadu, no, tady se jako můžu otevřít. Tady máte šanci na to, že vám padne huge pet z tohohle, jo, tak pojďme se podívat, kolik to má hápek tady z ty bedny. No pojď. To není, kámo, to není moc. Hej, já asi budu farmit prostě třeba celou noc a padne nějakej, že jo. Ukáž huge, tam nevidím ani toho huge, tam ani není. Tam nebylo vidět, že by tam byl nějaký huge, kámo, upřímně. Možná je to divný, já se omlouvám. Jako, tady to píše, že tady máš šanci na huge, ale jako tady ten možná že z těch vajíček myslel. No hele, to je jedno. Čertovem. Získali jsme už dalšího tentokrát druhého huge a tohle je všechno, já se vám učím, mějte se pěkně. Čau.